Ještě opakuju, já to jsem ještě nic nepředvedl, dámy a pánové. Děkuji mnohokrát za pozvání, za to, že tady můžu předvést kust svého blbnutí v rámci tohoto prostoru a v rámci této kampaně, protože s ní souzním. Tečka. Přátelé, co bych tady zhruba měl předvést? Mně se říká na to svahilec, věnuji se žánru, který nese název slam poetry, což samo o sobě je takové tajemné a do češtiny nepřeložitelné, nebo respektive kdybyste chtěli přeložit slam poetry do češtiny, vzejde vám z toho úderná poezie, což je taková lehce pošramocený termín, ale jedná se o poezii performativní a pamatuje si o poezii. Slam poetry má dvě jednoduchá pravidla. Slammer, tedy performer, nesmí použít žádných kostýmů a rekvizit, protože jsem byl tak nervózní s tím stolečkem, od kterého se budu jít velmi dále, nic brát do ruky, kostým, v tomhle já normálně chodím v podstatě. Druhým pravidlem potom je, že vše, co musí, je prezentováno tím dotyčným slamerem na slamu, musí být jeho vlastní autorský výtvor, text. Jinak to může vypadat úplně jakkoliv. Ano. Jmenuji se Slam Poetry již několik málo pátků a z těchto málo pátků vyzbylo jisté penzum textu, takže v podstatě je to jako kdyby před vás přesouval písničkář, který ovšem neumí na nic hrát, to znamená, bude jenom vyprávět. O to více bude sugestivnější a bude více prskat. Přátelé, úvody mi nejdou, jak se má člověk uvádět sám, přijdu k tomu, proč jste možná tady, nebo můžete být příjemně eventuálně překvapeni. Začnu prvním textem, text nese název, vlastně nebudu říkat, jaký nese název, že on to má být jako, to má být tak překvapení v tom, aby se neskazilo divácké a posluchacké překvapení, to na začátku zapomeňte. Takový intenzivní text, který přihřeju si svou autorskou poličičku, dočkal se vlastně prvního klipového zpracování s výpravou ve studiu, bylo to pěkné a nikdo na to nekouká, ale to bylo škoda. Text s implicitním názvem na začátek tohoto bloku, děkuji, že jste tady. Taky každá osoba by se dnešního světa bála. Vždyť problémů dnes nepřeberná škála. Stres ti nepřestává svištit po pracovišti, stejně tak se mu neschováš cestou do útrob domova. V zádech jako zaražená píka stále se s něčím potýkat. Každý tíhou osudu je sražen před nekonečno překážek. Prostého to smrtelníka, dřív než na dobro zavře svá víka, blíž k mlžnému datu smrti, nepříjemnost za nepříjemností drtí. A jak se mít líp? No. Mít moře času, nejen lipno, k sváček větší kaši vtipnou, nic neřešit a prostě vypnout. Teď si nejeden z vás říká, to bych chtělo pomocníka, nějakého, co moc nenaříká a od tíhy existence vám ulehčí. Lopatkou z okapu vybere mech, či zléčí závislost na heroinu, jater rakovinu, popraskanou zubní sklovinu, in. Vím, kde se takový dá sehnat a můžu za vás ztratit slinu, pať z putu mizí rychleji, než v Minsku banán, příští várka předem vyprodaná. Nezávíte ženské, zlostné brundibáry, když keramické zdobení, sám vkus, ladné tvary, šemlonový potah s portrétem Karla Gotta, chromované prvky a madla z Nerza, no a co do funkčnosti? Předmět univerzál. Uslyším to, blázníš chlape, krev doma vaříš si ve vaně. Ten zázrak, kde vám prozradím, jsou totiž motorové sáně. Jako vyplašený Daněk, doslyšel se mě správně, motorové sáně. Přijáš osmitakný pohon, sáně vybavené dýzlem, do tomu ujedeš horské službě i před týlemnickým fízlem. A ještě tě po cestě vylečí z toho, že seš dyslex. Zbor strojařů i lékárníků spolu svorně kýve, sáně plní svět jen pozitivním vlivem. Garance, že ať máš jakýkoliv problém, máš motorové sáně, tudíž bude všechno dobré. Že třeba tvoje děti vypadají doma tak trochu ušmudlaně. No to je snadná pomoc, motorové sáně. Rodičovství těžká dřina, jako řídit cepelina. A kdo by bral časovou haldu robat, jednou za čas osprchovat. Každý dnes dětskám od mouru zase remitují dělíčky, motorové sáně vezmou jednou za rok do míčky. Na koženkovém gauči, fleky po smetaně. Přesně vím, co potřebuješ, motorové sáně. Pohonových pásů se použít jako brusu. S tím můžeš čistit lavičky nebo čalun z autobusu. Pro venkovany obyšicí pás lze dobře říznout husu. No a když šerty dáš k výfuku, tak ty sáně na impusu. Čili možno doporučit třeba jednočleným párům.
Pásce samozřejmě v ceně, levý Goodyear, pravý Barum. Ženom máš bordel, jak Tatar od Kubáně. No, co bych to říkal, cichrát, motorové sáně. To mi to celkem vyhovuje, ale maminku to sere. Sáně stanou se kompaktním buldozerem, tak pozor, ať ti při práci nepřejdou nohu. V pokoji vytvoří čtyři hromádky, každou v jednom rohu. Že přes příliš vysoké máš letos platit daně? Já si nechci opakovat, motorové sáně. Ke koupi zdarma členství v spolku pro ižařské kotvy a sáně si přepíšeš na daňovej odpis. Strýc v urnu se sesypal, smutné tetě stáně. Vím, co pro ně na MDŽ, motorové sáně. Sáně by tam krouží, zní to, jak když strýček dřímal. Trošku škrábou parkety, ale teta se má zas prýma. Nad skleníkem řetvěrtě ti krouží smutné káně. Žádné to na tvrdlýho, motorové sáně. V saních vestavěná kulovnice půlpalcové ráže a vycpaněnu dáš si na dveře od garáže. Však koukni, kolik je tu migrantů, nežádoucí jsou zbraně. Českou zemi domov můj už chrání, motorové sáně. Vždyť i sám pan prezident na konferenci v Astaně domluvil mamutí orbit pro motorové sáně. Motorové sáně nemáš, nevíš, co je krása. České motorové sáně, produkt značky Klasa. V provedeních pro vegany s obsahem biomasa. Jako dary ocení nevěsta i ženich motorové sáně ve všech provedeních. S pohledem na všechny čtyři, s pancéřovými štíty, s portrétem Vladimíra Špidly a nebo rovnou s Hello Kitty. Aby soused přes plot nezáviděl, pozrite si také motorové sáně s kamuflážním lakem. Dále airbag, saňrádio, přízemná plátěná střížka. A když si je nekoupíš, tak přijdou od Ježíška. A nebo hodně mrázy, když teda nebydlíš v Praze. Pozice motorové sáně už vůbec nejsou špatné a každý měsíc nové sáně, šetřte na předplatném, že nebudeš mít často vybírat ze schránek. A nebo si jednoduše zvěď mezi Prahem Škvírku a sáně ti začnou vidět sebe na mírku. Kartu vyliš si chytrej mobile, zde nové perpetuum mobile, řídí k ním na Slovensku po štátu ráno vstaně. Pak mají vystavěný budík. A že stále nepřišli, nestratí co nemá, což tahle Česká pošta. Nicméně díky nimi peníze skromné ušetří za poštovné. Neby když listonož Gauner je v Kosovu bokem střelí, díky vystavenému kompjutru se ani zpět nedou cestu k majiteli. Tak jezděme, jak zjednaní, teda do chvíle, než se někdo zraní. Do kopců i do strání na motorových saních. A lidem na horách skruvit plíce, ať mají skruvený jak všude jde v republice. Pravdu a lásku prosadí jedině motorové sáně. Zdraví vás korespondenčně z Báně, odevzdaně váš Ferdinand Vaněk. Tak když jste, pane motorové sáně, hlavně neprohlubte a všichni si je kupte. Nesmíš mít zákaznickou ambici velkou jako hobit, ať si ji prodá ještě víc, než kdy půjde do výroby. A že tu nebaví, běž si, tady nejseš v kleci. Jenom na regulární akci, předváděcí, čili já vám teďka předvedu ty motorové sáně, oni už tu jsou s náma, ale tam na druhé straně byste šli tímhle směrem a potom vpravo, jak je výtah vodní. Ale vytáhnout se nemůžu, pač to by byla rekvizita a to jsme si vysvětlili, že se neslepo, tři požel nesmí. Čili nic neukazovat, jenom se předvádět, jste nějaký dělá Travolta celou dobu v pomádě. Nicméně já vám garantuju, že tenhle prostor nikdo neopustí, dokud si nekoupí tamhle ten dědek za rohem, co je z Ústí. Sportmoky zvedni, chlapec, jsi poslední. Jo a prosím vás, stran závad špatně zvládají zimy tuhé, čili nestartovat v lednu nebo za polárním kruhem. A to platí jak pro ten severní, tak radši ani na tom druhém. První těch jsem jmenoval motorové sáně a máte to za sebou. Děkuju vám. Takhle to bude celou dobu. To nebude mít jinou přidanou hodnotu, prosím vás. Akorát to budou jiné texty, to si dovolím obměnit. Navázal bych textem, to je takový můj oblíbený text, nicméně s takovou jako těžký prvek. Text se jmenuje Blablaslem, polemizuje s fenoménem České národní obrany na základě obecně známého národního mýtu, to je jako mýtu. Je to trošku o historii a takové vtělovací, to znamená výpověď, taková lehká, drobná úvaha, blbost. Úvody mi nejdou. Blablaslem, text číslo 2, děkuji za vaši pozornost. Blablaslem.
Členství v klubu českých turistů je celkem jasná volba hobby, když si prostě spočteš, že nemáš na letenku do Nairobi. A než se sludnit v Belize anebo mrznout na Špicberkách, tak halt na výlet jen do Šumperka. Sebou chlebník, buzola, baterka, plus víš, že máš své jisté, když s kamarády ušetříš za skupinový lístek. A jak správní čeští turisté se pohybujete v místech, kde ještě stále možno slyšet datla. Mikroskopem v kaluži pozorovat neřádstva bez obratla. A hlavně štítečkem po stromečcích barvičku si patlat. To, aby bratr výletník, když zabroudí v dešti, se po měsíci nedivil, že skončil v Bukurešti. A kam hlavu složit? Jejda, mané, taky kdo by se obtěžoval se stanem? A že jsi ho zapomněl? To seš blbec a lajdák. Tak k přespání poslouží bunkr. Železobetonová chajda, kde počmáraný zdi a zvýkalů pachtu už dávno přezdili ambici si zastříli do Wehrmachtu. Mnichov 38, psycho. Jenže synové a vnuci vlasti stále dokola se ptají, proč tehdá skvérem Keine Arbeit a dovnitř Wehrmacht frei. Proč český lev, byť tehdá kmet, nevytasil kulomet svými dvěma ocasy a Germána napadrtně rozprasil. A vzdorně vzoru Ramba jen k nebi vstáhnul paže. A zas na světě byl další exponát do muzea porážek. A teď. Komu vina z hanby už nikdy nezmizí z talíře? Proti komu proud invektiv věčně bude namířen? No můžeš si krát hádat, no na blanický rytíře. Tady se furt žije v představě, že když všem dobot teče, tak s chrpálou Benešova vyjede parta uklízeček, která na padrit rozprasí, koho se jen dá. Němce, Tatara i Švéda. Ale že ještě není nejhůř, že je zrovna středa, tak jen spod zad pro hlavu polštářci přendají, v mochitu plave dvojitej led a ještě více zababuřejí pod háčkovanou deku. A zase národ odsoudí ke zklamanému breku. No přiznávám, že lidem připadává vám k zblití, když vytáhnu vizitku, že jsem blanický rytíř. Prejen sedím na zadku jak youtuber a jen se mečem rejpu v zubech. Jen břídil, ne voják, pro kterýho Troja patří k dobytným hradům. I když myslíš jenom zoologickou zahradu. A tak vás všechny prosím, buďte tak moc hodní a nechte mě to odůvodnit. Jsem hrdina, ne padlý vodník, který někde přemítá den po dni. A teď jenom doufám, že vás tohle další větou nerozčílim, ale za všechny blaníky chci říct, že my jsme v všech těch bitvách vždycky byli, ale s kopími a okovanými cepy si proti střelným zbraním nutně připadáš jak debil. Ty to je furt to samý, jak z jednoho pytle, třebude jsem do Rakous, jak jsem přitáh Hitler. Ti před rákem stojí s mašinkvérem náce, který vytáhneš co? V okovaný klacek, prdele práce. A to vůbec nechci mluvit, jak jsme se rozhodli zapojit v domácím odboji. Bych toho blba od nás regulárně skopal, toho vola, co měl Kubivšovi vyčistit samopal. Ježíš, to byl průser, závěr špinavý jak v prase, frajer vyskočí při Heidricha, chce střílet a zásek. Kapčík hodil bombu, Heidrich je v tyči, říká GLTO! A totožní ouvry vlastně při varšavský smlouvě. Jak za těchto podmínek si máš poradit s tankem? Můžete prosím vypadnout? Nic pasíba, nein danke. Za pomocí palcátů a sudlic nelze spásorodů Čechů zškudlit. By si radši do voka dobrovolně drbnul dláto, kdyby blaníky měl pozorovat velvyslanec na to. Chceme kolty a neprůstřelné vesty. Radíme vám dobře. Investujte do investic. Podívejte nějakou legislativní sondu. Prachy vzít si můžem z eurofondů. Z blaníku rek nesmí vypadat tak hejkal, co někde v rohu kouří a žvejká švejka. Obstarožní Mirek duší zkuší, který ho už ani nevzruší, že za oknem čtyřikrát tam a zpátky prohnala se fronta po každý nový volbě velkýho vonta. Nicméně možná, než somrovat prachy z nových hustických kádí, jinou frekvenci teď ladím. A s hlavou otevřenou, jako měl Jan Perner. Jan Perner byl železniční inženýr, který stavěl trať z Olomouce do Prahy a chtěl se podívat na nový tunel u Chocně a pak se praštil o takovou značku a rozbil si hlavu. Umřel v Pardubicích. S hlavou otevřenou, jako měl Jan Perner, oznamuju, že všichni příznivce a věrné svoláváme na internet, kde jsme si všichni bohorovní. Páč každý stejný páčky má před sebou před začátkem každý kybernovačky a blbá sranda budiš tou jedinou povolenou zbraní. Bez ní ani blaník neubláníš. Vždyť jak jinak chceš vyhrát domácí geopolitické sumo? Pojďme dělat si můj nejlíp, vole. Humor. To je tak číslo 2, děkuji vám. Děkuji. Já v tom třetím zase trochu bych mohl odlehčit, no. Budu fakt opatřit, říkám, no jako
vysychá v krku, ale pak skutečně jak člověk jako pořád mluví, tak je to takový jako prostě muzikant, když si chce krknout, tak zahraje solo, ale chápete. No dobře, tak já ještě nebudu odlehčovat a budu se držet toho, jak jsem si to napsal. My jsme na místě, o kterém se šířila taková krásná fotografie, že tady spoustu lidí, kteří tady třeba nemají, nevím, nemají tady trvalé bydliště třeba, což tady vlastně, to je jedno, ty jsem se do toho zamotal. Další text se jmenuje Kam odcházíš, vypadni, je to text, který pojednává migrační krizi formou bajky o migraci ptactva. Ano, více k tomu textu promluví sám za sebe, Kam odcházíš, vypadni, starší datum už třeba půl roku, ale stále nacházíme průnik. Kam odcházíš, vypadni. K sepsání tohohle názorového slohu přiměl mě letmý pohled na oblohu. Na první pohled zdá se, že je všechno v nirváně. Nad skleníkem řetviček krouží smutné káně. Vás s těma sáněma, to je jedno. Vykrádám sám sebe. A jen na stříčku usedne a na sklo drápem klepe stroze, jak myši si tu prohlíží jen ve výloze. A sousedi od naproti natolik jsou hodní, že všem v ulici zametou chodník od listí i od žvíkaček a bobku jej očistí. A jsou tak blbí anebo tak plachí, že prostě od nikoho nevezmou si za to prachy. Komunisti. A já zatím na zahrádce řípu čistím si od hlístic. V hliníčce zarytě se rejpu a jak nějakou najdu, přeseknu jí vejpůl. Když to mě náhle dojde, že tu něco nesedí. Že by v kuchyni v octě pálili se mě namočení sledi, protože ředil se mi ředidlem dle návodu. Ba ne. V hlavě blikáme výstražný banner. Něco není na vedení. Tak k drátům otáčím svůj čenich? Hrůza. Slast byla ve hořící ryba, ale drát prázdnotou se prohýbá. V hlavě švíky způsobuje, že nikde nevidím ptactva šiky. Co se děje? Změna vegetační politiky? Řekli si za ptáci, sorry, měníme podzimu zažitej kolorit. Každý rok strašně blbá domluva, tak letos letíme každý sám. A sere ti to? Napiš o tom slam. Nebo třeba jsou jich plný bory. Zřídili tam sekce i pro zvířecí tvory, když dostali od někoho echo, že někdo chce republiku opustit mimo hraniční přechod. A i Rakušáci řekli, nein, přes nás nepoletíte do teplých krajin. Kein herein. Přičem zde vkrádá se otázečka směla. Co vlastně chtějí čeští ptáci v zahraničí dělat? Je tam k něčemu českých ptáků třeba? Mají místní důvod se těch tvorečků nebát? Pořád teď jak nemůžu vstřebat, že někdo má periodickou potřebu brát z téhle republiky roha. Pro boha, co vám tady sakra chybí? Si poslednete ty drnatý chuje, planeta se otepluje, i potvrdí každý čuhlík, že kvůli vám se prolomily těžební limity uhlí. Pak čím více ho bude pálit, tím větší tady bude hic. Tak co ještě chcete? Aby obnovil se lunetic? Pátej člen fít romantic, to jsou samý krmítka a koule zloje a pak nás takhle pojebete. A řekneš mi k tomu něco? Nic, jak všichni budeš držet zobák, je tohle fakt strašně divná doba. Všichni, jak jedna nevděčná mrcha, rozhodli se ven z téhle republiky prchat. A někdy jinde založit si hnízdo a nejli vyvést vejce s nějakou cizí pizdou. Úplně to vidím. Divoká husa. Super. Super. A na přes rok se přijetí děcka jejich všecka. Pecka. A místo pečiva jim s bostudem házet mršiny, prý vstekliny. Pacuchy chleba, ten je neba. Podívejte, nejsem ornitolog, ale na řešení problémů má, myslím, přirozený talent. No a jinak jich tu bude jako Indů v dílí, když to na čáře prostě jenom neprostřílí. Nemám nic proti tomu, aby žili. Ale jinde, nedělejte si z nás klauny, máme dost vlastní fauny. Táhni tam, odkud jsi přišel. Takhle, hnízdili jste předtím, když jste byli tady. A hlavně žádné cizí živočišné druhy, co jistě nadělali by si z nás sluhy. To tak. My budem republika endemická. Přes celou zem natažená protektivní šprycka. A jen sami budem chránit si svý vaky a sem tam do nich něco ukrást, jako straky. A jen pár tažných bych tu nechal, aby splatili společnosti dluh a po polích tahle osmilopatkovej pluh. Páči nás se stejně po samý zdivočelý samce, co se každý český mamce chtějí podepsat na zástěru dlouhou táhlou bílou skvrnou. A takových se denně statisíce se hrnou. A jak chceš asi s křídlama si tady sehnat práci?
A stejně si za to všechno můžou sami tihle ptáci. A pak tam jenom slovo, to se rýmá, já to nebudu říkat do přímého přenosu. Děkuju vám, třetí text. Děkuju. Děkuju mnohokrát. Děkuju. Tomu textu, dalším, čtvrtém, bych si dovolil odlehčit. Tento text vznikl téměř již přesně před rokem, kdy já jsem působil 4 dny jako pedagogický dozor na škole v přírodě, jedné nejmenované v Praze, schválně do školy neuvádím, to náhodou bylo vaše dítě. Protože jako spíš mám zkušenost, když se jako ptám lidí, jako jestli by svěřili své dítě, kdo byl jako já, tak se zasměju a řeknu, tak vidíte. Ale ne, to, o čem ten slem pojednává, nevychází z té přímé zkušenosti z dotyčného pobytu, nicméně je to jistá hra s jazykem a já i v rámci minulých svých studijních pokusů i jsem byl přijat na pedagogickou fakultu a vždycky mě zajímalo, jestli na pedagogické fakultě je takový ten speciální obor, kde se vyučuje, řekněme, práce s žákem, jak žáka konstruktivně napomenout a podobně. Tento text je psaný v ženském rodě, nese název Vincent van Pedagog a neposloucháš. A je věnován všem, kteří někdy třeba byli placeni z peněz ministerstva školství, mládeže, nedej bože tělovýchovy, nebo i scoutům se to líbí a tak. Ale formálně škola přírody pro všechny s traumatem. Vincent van Pedagog a neposloucháš. V ženském rodě, nelekejte se. Taky nejpěkně zamávejte a prohlídněte si je zblízka, že snad v stejném stavu vrátí se, po čem se vám bude stýskat, když slipy, mikiny a fény už v kufru zabalený, snad na věčnost už vystavená bezinfekčnost. Tak si nastup, milá slečno, ale jak v autobuse vyndáš ten řízek, tak nedojedeš dál než k první bříze. A vůbec, které dítě se ukáže jak zmetek, tak pro toho si přijedete. Snad si rozumíme, rodičové. Si nemyslete, že když vysolíte love, za pryčny a za svíčkové, ať na venkově mezi stromky vám vyvenčíme potomky, že budete mít děcka na 14 dnů z krku. Poštovní hrdlička přiletí a brků a hned se dáte do úprku. Pak co se nedá ten váš fracek? Hned vyzvednout a deportace. Vzor stejnej postí. Ze vyvrenou škváru narvat 2 třídy do autokaru. Cestou povně číst divou báru dozoruju já, Vlaďka a Maruš. A jak žadstvo rozverné a vzpůrné, jak sex pistolos na čínském turné, tak tam, kde nás vyhoděj, tam budem v škole v přírodě. Jiný větší lump než druhej poděs. Jo, já ti dám ADHD, smrade. Tebe nikdo nenaučil se chovat. A my, jak Legie u Zborova, či jak ten dědek z Chalupářů, ten jako hrál Sovák, o mravnost dětí svedem bitvu lítou a že nemůžeme být jak žito, ani malý lepák, představ si to. Tak na každém našich svěřenců kroku do nich metáme salvy mentoračních broků. Však jak v písni praví Pepík Melén, příkrost dělá učitele. Jen ten na vůzích hájích rozprostřenou školou zvládne být vše pod kontrolou. Když s osudem si dává páku, hlídě tak máku puberťáků. V létě či na lyžařském kurzu ledě, pak ty se zmrzačíš a já jdu sedět. Zamříš rozborově ostatní, co jim taky žák přirazil opatník. Na rutinní pěší túře a může být ještě hůře. Stejný teplý průřez, červený teče jak zvola, v krvi utopená přírodníčko. Šulc Jeronýmek Míka, co vám tady teďka říkám? Kdo ti dovolil si sám krájet buřt, se šmikne žíly prázdný a zdus? Zahodil je s tebou zametu. Šulc, to máš z domova tu mačetu? Já ti dám kapes nožík, ty se mi tu složíš a do příjezdu sanitky tě osmá vést jako na podkytky. Svět stát neviděl blbější skřítky, ty se moc nesmí militky a radši soucit svou pozornost na večeře zbytky. Nevíste tak rozmazlená třída, tady nikdo nedojídá. Jak kdo se bere do smechtu veku, tak zapomeň diskotéku. A všechny vaše tuju. Ty taky tu a už mluď a hlavně nikdy nemutuj. A nehleď na mě jak na lva v Troji, se odsud nehnu, dokud to nedojíš. A ten nákyp taky, ti do nás mu trichtíře, nebo to je nevíš, co je tohle za síkře. Máš tam pocit, že se smráká? Proč jsi byl ve gumákách? Žádná alej, to je boubiň. A přijde po pracku ten, kdo bude sbírat houby. Proč si pouštíš hudbu v lese? Zahoď ten telefon a neser. A Valenta, nedolu z toho stromu, ty budeš okamžitě domů. Suku neškrk toho hada. To je zmije. Hele, máte nějak moc energie. Protože už 200 metrů za chatou se zetáhli jak haň s vrbatou. Boha, jak jste 6 metráků kmenů, zelené tá do bazénu. Froněk čihá jak borválník, přijde ti normální.
A známka Jenková je tohle, právě volizuješ pohled. No to ti nenapadá, lepší práce, než mi tady přes tři patra zvracet. Tak zavolejte Kušníra, má dneska službu, tak vytírá. Hele, a tohle to ne, zlatá milá. To není pokoj, to je siláš. Hele, to nás zavu klidit. Hele, vy dva, já vás vidím, oba žemličku i Krista kouřit za rohem být spaného sysla. My jsme vás s Vladkou vykvetli, můžeš mi to vysvětlit? Louková. Jak jsi zvládla klovnout krůtu? Mě to nezajímá, nediskutuj. A zabavuju flašku chlastu maskovnou jak zubní pastu. Celou tu bufer, teď toku vrátím až na konci školního roku. Hele, a neděl do tří do rána jen v posteli svojí. A jak klid nebude na pokoji, nikam nelesu, že jinak garantuju, že osobně přirazím botním votu, co by tu otěhotní. Hele, dobře, možná jsem stará jako plavuň, ale nedělejte ze mě krávu, se na mě ještě vzpomeneš, až půjdeš pro výbavu. A všichni hned po mě ubejt hlavu, špina je živná půda pro filcky. Hele, zamluvím svahilsky! Čili toliko žalob za všechny pedagogy, kteří už chvátili nitrožilní drogy, když neustáli v tváři spotu s vody při cestě své školy do přírody, a změnili se v marody mezi tisky, top dívky a iPody, když vzdělávání na pásové lince je dostalo v tom lepším, jenom do blázince. Jako na snadek spětu. Díky! Jasně, řekněme popularizačnějších a ono se to tak stává, že já když jsem si tam na té cigaretě ten slam list, takzvaný, já se trošku odložím, dovolí tady, jsem tam chystal, tak ono se tak jako schází, že se mi zcukly takové formální bloky, takže se vám možná bude stát se trochu opakovat. I další text by měl proběhnout v ženském rodě. Text poměrně novějšího data. Nese název Supermarket Punk. A je vzdáním určité holdu všem statečným ženám, které sem přicházejí z dálnějšího východu než Slovensko, ale vlastně možná i těm sem uplatnit se na český pracovní trh a možná i realizovat své tvůrčí, umělecké a kreativní ambice. Text v ženském rodě s přízvukem Supermarket Punk. Pětet deká pip, 10 deká pip, 20 deká pip, 30 deká pip, kilo chleba pip, kilo cukru pip, jeden rohlík pip, jedna veka pip. Sio, co máme, to co chcete obchod, pete, jen si dáte říct. 4 kila pip, 10 kilo pip, 20 kilo pip, 30 kilo pip, navažíme pip, zabalíme pip, klaníme se pip, to by bylo pip. Kurva, pip. Mohu prosím pěkně nechat to jeden z těch kurva pip, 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 pip. Já jmenuji si je Tamara, zákazník není můj kamarád, když nám fará nový katamaran a než v kase skončí škvara. Já vydrápat se musím na sto žára odmagnetovat ten krám, co mi v rámu spustí rámus alarm. Když pak jachtaš, vyjde si k nám, ke kasám, tak asi posiel si a ty bábo. Lodku na vozek sklopí na bok, čili stěžněm s kasami z regálku natrvalou cigára, to nepříčetnosti chárám, něžně, jak ten krátankovou hlavní v Praze Brežněv. Katamaran, plumražené laně nebo jen kobereček do koupelní s maratem ve vaně dotlačte k mojej pokladně. Fronta tu dosta sekund opadně. Když to nestihnu, odměnou budíš vyuzený daněk. Ale však jsem kádr, to stačím, stačí, když mě budu svačit, odbavit to vegebio podláči, co se ke mně s pasem tlačí. Nadímanou karetu, plamenometu, maketu, DVD, omského baletu, trumpetu nebo jen 15 deka z klarinetu, sadu bajonetu, načezetu i tekutýho fetu, celou paletu prožnitíš u nás supermarketu. A pak u pokladní narazíš na tetu, co maká jak hasič po náletu, a teď v něj nedostaneš syndrom Turetův, když nejsi schopná říct ani celou českou větu. A hned myslíš, že na půl úvazek hraju ruletu někde v povečerech v kabaretu, když pocházím z kdejakého sovětu. A já ti ani v oči nemůžu říct, že mě to sere, a možná, že ani z toho kvetu. Přitom si jen stále usmívám, jak čtyři bečky piva a zlevněný dvoudílný divan odmarkuju tak rychle, až ti točí perspektiva. Tamara jindy, v práci Ivan. Tak to mívám, ať se mám vedoucí v kameře na co dívat. Protože já... ...prstlíva.
Jak všechny makáme 12 hodin, plnit prasátka vlastních rodin, na ubytovně na Konečný a Ilone na 14 až v Kievě děcko pláče. Díky, a tady máte letáček. Nového nice, alespoň do čeho si máte zabalit toho uzenáče. Už vidíte, kape vám běda, ale pochop, že si tu vydělám z rána do oběda, to mi v Ukrajině nikdo nedá, i kdybych denně požádala ho na medvěda. Tak sedím v kase, jak v base, jak ve fabrice za pásem, dokud nezahlásej. Prosím, paní Chraščenkovou na pokladnu 8, paní Chraščenková na 8, děkuji. Tak mi lietím jak čurc elektriky a mažu střídat pracoviště. Paní kupuje sadu mikin na své dva malé sviště, co se rvou u košiku o plastovou motiku. Když pak po matčině výchovném dotyku spěchají na polikliniku a v kapse chtějí pronést 10 rochlíků a tachací harmoniku, já však všechno vím a už to volám politikům. Protože já jsem pokladní z všech největší výkuk. Ženská, co vyrostla na krvi a mlíku. Nedělám za kásou, pať jsem hnusná. Mám svou vlastní estetiku. Já, jako prodavačka, stejně rozhodnu, kolik dám toho namačkám. A nesier, nebo až do košíku dáš posledního prvináčka. Já zdarma přidám ještě melon, jak v basketu, čili hodím koš a nakup v minutě máš ve sračkách. To je pro mě hračka. A když pak každá odbavíme ze svého zboží na pásu vláčka, tak nastane zavíračka. Od šampónu po regál síra musí se dlažky povytírat a pak se zamkne, ale nezhasina. I to může začít žádná čurina, když Irina je Katerina, já Bohdana, Marusia i Ivana vylezeme z ukrytu pod kanistry vína, pak teď tu chvíli bude všechno jinak, jak začneme randálem budit bakunina. Ale tohle bude jiná bomba. Vytáhneme uklizený komba od mražených pic, fruty, dimáre, ať můžeme hrát do kytárek. Nět, tenhle band nezaplatíš ani s kapitálem všech východních marek. A z vodky jen pár doušků a můžem začít zkoušku. S papíroskou v plicích začínají bici. V rukou východních dělnic kytár, že to nespočítáš. Basa už provádí masáž diva, extáze, nádhera, jak afgánský herák. Tak hrajem Supermarket Punk. Čestuška jak punková baruška ti zahraje, ještě budou bolet uška. Supermarket Punk koncertuje pro Tuškovky, pro Sodovky, bez posluchačů věčně, díl než trvá válka v Čečně. Supermarket Punk, holky co po práci si hrajou, až jednou na kusy rozdrbou i Riot pusy. K sobě plusy a minusy a randálem začneme tě dusit. Udusáme celý nový metro D od IP Pavlova až po Dněpropetrovsk. Tak říkám Supermarket Punk, vydej si ruku stank, spočítej bližší manka a přizvuky náš styl, ať schorzí v latince psaná čitánka. Tak poslouchy mladej, jak to máme, když je ti pěta padé a všichni na tebe koukají z vrchu, jak když ty si makal v lietě v Kanadě a vždy se tě ptali, jestli znáte lžici tam u vás v Bělehradě. Každá jsme tak trochu český nega. Trochu jiný druh člověka, ale mě už je to stejně všechno egal. Někde si Vančuru i Myslbeka, moje děcka bez tak denně otevírají dveře Gimplu, já tu sulím tak otevřeně a nahlas Filip z repráku přežvu Radio Impuls. Naposled Supermarket Punk, Mature More, co jsou sajkama v rukou hot, břitil je Karel Gott. Spasiba, my jsme divčí kapela Čarový kokotkotě, jak vám mohu pomoci, prosím, k hluchotě. Děkuji, otaček. Ženským rodě se to lidským zdynamičníme, ale zvážníme. Tento text dal by se uchopit jako zpráva o přístupu k osobám důchodového věku v naší společnosti. Text nese název Metronom s pomlčkou. Je vepsán do rytmu sovětského eskalátoru typu TM1, opět s pomlčkou TM1. Takový, má takový specifický zvuk, takový, řekněme, lokot. Tak do tohoto rytmu je vepsán právě tento text. Ano. Tady, tohoto nechají neskutečně. Není v žádném rodě, je čistě vypravěčský metronom. Je taneční, může i ta se není tančit případně. Náhodou. Vašich obrazek. Dámská volenka. To je čtvrtek večer, co? Uh,
klok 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 utrácet do škol a školek, děti postrácet, i táhne ten páterno, ster se, snad se neposere, a když se posere, no, tak se posere, a musí se po svejch, táhne se dál a dál, a klokotá ten pan eskalátor, klokotá eskalátor, klokotá, klokotá eskalátor, ten klokotá dál, a sápe se po pásu, co cirkulovat nepřestává, sápe se po pásu, spěchavý pražák a spát se nepřestává nahoru dál. A asi malá, zdá se mu strana levá, tak spát se nepřestává po pásu. Sápe se všema se strká, dokud celý eskalátor neroztrká. Jak se strká, tak náhle padá, bába, bába, padá dolů, dál do eskalátoru, klokotu eskalátoru dolů, klok, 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 klok. Už kapotu skrvabenou má dávno od páru kapotu, od krve, od potu, klokot hned zapadává v rytmu kosti šramotu, nákup z bádlu vypadává, nákup se po celém eskalátoru nachází, zpátky do bádlu ho nikdo nenahází, od sebe sám, třeba salám, uherák, kostku sádla, dala mangy, důchod z banky, šví, carské franky a americké funky na nových magnetofonových páskách a bába nepřestává kostmi praskat. Tlačítko stát na eskalátoru, nikdo nenamačká. Nikdo netančíte. A ta klokotá dál eskalátor, klokotá eskalátor, klokotá, klokotá eskalátor, ten dá dál klokotá i s pražákem a bábou, bábou pražákem, vzájemná vzdálenost pražáka a báby už je neúměrná a oba se navzájem vzdalují sobě dál. I když pražák vzhůru dál si stoupá, bába zvláštně se vlastně nehýbá dál a byť padá, na místě stále se trvává. No taky pohdá, vždyť padá z eskalátoru dolů, rychlost je tak da jako rovnaka. I bába stejná jak fyzika kvantová jistra, co bává z eskalátoru pát je, lapálie je nekonečná. Dokola pořád dál k pádu odsouzená, nikdo nepomáhá. Bába vlastní váhou napálená z vlastního nákupního bádlu, další a další potravina dopadá a bábě nehorázně nakládá. Třeba pivo, pečivo, pávům, krmivo, osivo, čirok, z Baumaxu pletivo, sifos, denový sisyfos, co je tak sám sobě kámen, vůkol Randall Bengal. Kde jsou Benga, bába stále, houževnatá, tvrdohlavá, ať skrvavená, jak na jatkách stála, v tom svůj kamp nevzdávat a svůj pád fázově akcelerovat by do rána dosáhla záhlaví, kde eskalátor stoupat začíná dřina kinetická. Snad zas nesundá jí zas pražák ten hulvát, co tak rád po pásu sápe se ráce, po pásu se sápe, deprese tu nenářská, místa dravá, žádná láska, metafora jak realizovat flašku od tabaska a ta klokotá dál eskalátor i bába klokotá a s oběma i já osoba zoufalá na svět to světa vysápání se tuze pomalá balada existenciální ze spoda mávám tak jak eskalátor klokotá klokotá eskalátor ten dá dál klokotá pošlu ti tak má milá nahoru moták klok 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 Klonec. Děkuju vám. Děkuju vám. Díky. Děkuju, děkuju. Přátelé, dovolil bych si do vás metnout poslední dva texty. Jeden je bohužel experimentální, druhý je naštěstí delší. Dobře, přemýšlím, který začít. Oba ty texty se odkazují k jistým prvkům současnosti. Já
Já to asi myslím nějakým způsobem. Začal bych tím dalším textem s názvem Masaryk na Spartakiádě. Je to text, který se odehrává v pohraničí. Je to asi teda nejdelší věc, kterou mám na repertoáru, protože je zřazena nakonec pro skutečně to pravé divácké jádro. A jestli nám tak ještě někdo zbyl, tak ještě si vydržte. Je to text, který pracuje s takovým specifickým námětem a poté, co byl odvysílán seriál Most, tak uvádím, že tento text vznikl dříve než seriál Most. Kdyby náhodou. Dámy a pánové, tady poslední text. Kontinuálně děkuji za vaši přítomnost a pozornost. Masaryk na Spartakiádě. Nač bejt v téhle zemi ve stresu? Kde chceš, můžeš zapálit si cígo? Až do května 16, to je fakt starý text. 17. A smát se cizím moresům a nadávat nad extraligou, když půjde k hojnosti roh a spolí voní stoch a od kostela stín a v něm pesy spokojeně líná, prostě česká kotlina. A také geologům připomíná kotel, občas voní a šumí po spalinách. Jak jsi trochu otrávený smogu a chceš si zvednout elán, tak šňupneš si prýma drogu a je to good. Prostě normálka tam, kde je republiky okraj. Celá jedna souvislá, čtvrť mokrá, tak kde nemáš moc dobrý karty ku hraní životního pokra. Epát si pohybuješ v místech, kde celý čtvrti domů prostě jen tak přes noc zmizej v lomu. To, abys petank mohl s kostkou hnědýho uhlí hrát v prostřed geta. A když trochu mourů utkví ti na blůze, tak prostě otočíš jedno dvě mejdla v setuze. Což je tam pořád lepší inkluze, než bejt buzerant, anebo podobat se můze, co s ondulací, jak ovce nadhání šoféry a vdovce na vozovce pod cínovcem. Aby potom narazila na lidovce, co i ve věku se zvětšenou prostatou stále žije s otcem, čili tam z každého místa i situace to křičí pohraničí. A tak to já vždycky zůstanu stát strnulej jak sloup solnej, když někdo do našeho kraje přijde žít si dobrovolně. A to nechci být a priori negativní, postava v úsudku jsem příkrá, ale nezažil jsem takovýho ne víckrát než třikrát. A najednou vidím, kdo se to sem přikrat. Přes volný prostor rozoraných mezí, týpek od někud od Zambezi, prostě člověk z národa, co vymyslel jazz. A hned vedle něj druhej, že hned od pohledu na hlavu narazil bys mu fes, jak z očí mu kouká půl měsíc. A na pracce nezhojenej skrovenej šlic. Dojdou ke mně, tak hned z lavičky vstanu a svůj údiv ještě podpořím otevřením chřtánu. A prej, how do you do a moje úcta všecka a kudy na pravčickou bránu. Chcem se skrz dostat do Německa. Teď jeden hněde jako nanuk a u druhýho vypadá to, že v porodnici byli trochu nervózní, tak nějak moc vohuli inkubátor. Tak hned pochopím, která bije a táhnu je do bytu. Dokud nikdo z naší trojice ještě tu nevytuch. A strčím je vnu a dveře zavřu na petlici. Strachy už staženou každou plíci. Tyhle oni pak existujou. Uprchlíci. Teda, pánové, teď řeknu vám, svalili jste na mě komplikací valník. Jste normální? Jen tak volným terénem si jdete? Bez převleku? Po sudetech? V místě, kde každýho, kdo má kvér poctí, střeli to, co má jiný odstín. Nebo jak si to představujete? Ahoj, já jsem Muntu a tohle je Hakim a oběma nám ve stejné prostě vybouchne na vťáky. A těší mě. No nikoho nebude těšit, když prostě nevypadáte jako Češi. Zahledání přístřeší, oběšit. Je tady každý víc doufá, než věří, že ségru mu voštustí parata ne k úplně českého kontextu gramotných lidí. Páš tady se moc kouká na porno a to je pak obrazotvornost. Zdrháš před válkou, buzirací, nebo chceš jenom lepší fachu? No, abys neslíznul pěkně hořkou pachuť. Plavíš se přes Lesbos a Korfu a pak pěškobusem až sem? Do Varnsdorfu? To rovnou v mrtvolu se metamorfuj. Nepřeš v místě, kde k obraně málo který argument stačí. Dnes těch utopit se z moři, to se zvládne na mácháči. A třeba týpěk jako ty, ať si rovnou zvyká, že jediný, kdo mu to pomůže, jsem já. Cikán. Který v poměru zkušeností si teď možná trochu rouhá, ale už jsem asi pochopil kus českýho know-how. Prostě každýho, kdo je podezřelý, chtějí to vzít flintu a ne barikády. Přesně jak psal Čapek v matce. Teď taky konec konců, koho by to mátlo, že nejpopulárnějším sportem je tu biatlon. Kde blondýna v horizontu jedné míle zvládne utíkat, bruslit a do černýho střílet. A přitom černý barvy v zimních sportech zamák, ale všechny stopy pohraničí. To je pokrytecký jak bramak. Málo kdo si jde v tý věku. Tak dál, radši dál na sever pokračujte, tady se ještě furt dějou věci.
Není to tak dávno, co bývala tu rajchu přecíň. A jak to ještě po Hrostovi nevychladla židle a v poli ještě rozkejvaný vidle, poslali sem nás, kočovníky ze Slovenska bydlet. A dojí trochu svlažit si v teplickým řídle a to hned ale okamžitě hned byl každý kritik, že prej s místní krajinou nejsme tak úplně zžitý. Prej na tváři společnosti vřídek. Pinghovole a už tu jede a už neřeknou ti jinak, než hnědej vřede. A to asi nějak nová informace pro vás, dva stělí kluky, a podíváte se na mě a vypadám jak váš odvar. A není lehký se s tím zžít, když celou mateřskou školku řvou ti migy z rádia. Jenom ne tuhle cikánskou holku, jenom ne tuhle cikánskou holku. A to je potom jedno, že jsou mezi váma dříči. Všichni všímají se je negativ, hezá národnost je v píči. Se můžeš snažit tak na plantáži, až se tvoj práce spařejí přísla, výborně. A ještě na ně vytáhni islám. Národ Jana Žižky utlupeně sádal na tými bříšky, že někdy sám máš chuť mezi ně vběhnout s dynamitem. Nebo si byl for? A vy dva mě slíte, že to neskusíte. Budeš hodnej, integrace, to jsou paní sliby. Pak tady jsou všichni ve předsudku. No ale co kdyby? A rozjedou hlavně činy, tak to i Vietnamec tě má v merku, když obcházíš mu večerku, by nešlo hlus mu hašlerku. A nebo kilo cukra ukrad. A já si taky můžu myslet, že všichni gádžos mají srdce plný entuziasmu a před otomanem plazmu. A emigrujeme na zkoušku. Jezdí na Erasmus. A pak se přijde týpek, co si myslí, že tady objevil přecíní ráje. Ne, tenhle metální permafrost ještě dlouho nerostaje. To dřív s pastelkama skopíruju dámu s hranostajem. Však se podívej do Maďarska, do států. Od tchýní vezmou všechny zetě. Rozestavějí kolem hranic pink a máte po výletě. Čili chlapi, já teď fakt nevím, co s váma. Zatím tu stojím jak nějaký koloniální dioráma. Cikán, šaman, ramadán. A já tu za tím zobákem klapám sám jak pelikán. To bylo ve svýbě vtipný tady, co s tím pelikán. No, nicméně, což o to, nějaká facha by se tady našla. Zejména pak ta, na kterou léta někdo kašlal. Však podívej, tu zvonička je popadaná. Gen kuřáků nedávno podpálil obecní úřad a nechce se mu hasit. Není kam nosit poplatky za popelnice a voličské hlasy. Jedinýho bez pavouka z klíčka nemá naše kampelička. A pokud jste přijeli po silnici z místku Frýdku, asi už do hlavy definitivně máte vraženo, co znamená výtluk. Nicméně, jak na vás tak koukám, já furt nemůžu vymyslet typ chlapa, do kterého by to alespoň jeden z vás zapad. To je takovej halabalabalach. Žádná sláva Moravák. Pigment se ti nepovede schovat, ani když řekneš, že jsi z Prunéřova. Velká uhelná nekrárovým náhru. A každá babka v jednotě hnedka rámu stropí, když vedle ní má máslo v koštíku strojovůdce a topič. Nicméně, kdyby se vaše vůli tady k uzůstání hecla, měl bych jeden nápad. A ten zní Břeclav. Protože, ty bláho, tam jsou totiž ropný pole. Asi dvě, tak spíš takový ropný záhon. Ale tam asi dobře se soužitím bys dopad. Dobře, povede se ti tam se integropat a trošku jiný kontur nabere ta naše Evropa. A na čestí už tě nikdo nesáhne, jak naučíš se soupisku z Nagana na spaměť. A to už tě nikdo nedá po tlamě. A stejně tak do občanství nikdo nebude ti strkat čenich, když začneš praktikovat kolektivní meditaci. Houbaření. Vždyť přece noží, který každýho je chlouba. Dá se s tím krájet, řezat, dloubat, jen dát si pozor a neutít si prst. A to hned plousku plnou hrst. No, skvělý nápad, tak tady máte, jako doma dejte si na hlavu šátek. A to už nikdo nebude se starat o ošlahaný tváře dvou pole se skotačících babek kořenářek. A pryč už je ze strachu nářek. A nakonec si to všichni uvěřejí a nakonec já taky, že vám doma opravdu ve stejný den prostě vybouchly naftáky. A budu všude vyprávět, jak nemusíš být z menzy, a už víš, že do naftových kamen teda nalije se benzín a na nový za 5 penzí. Ale když to náhle vidím, že ti dva transkontinentální trampové už vyšli někam ven a já tu mluvím s pustým bytem, jak opilej údržbář s liruprázdným strahovem. No nic, tak s klukama si mohla být ještě sranda, nicméně ti to napálili směrem na vás šandau a nechali se zaměstnat někde u tenisových kurtů a pak přes Messenger poslali mi selfiečko z Erfurtu. No a pointu to nemá, jen teď přijde ta trapná chvíle, že o něčem takovém tady mluví někdo blondětej a bílej. To je konec toho textu, děkuji. Přátelé, vaše divácká pozornost a výdrž je fenomenální, proto mi dovolte odměnit vás nakonec něčím, co je divácky možná úplně nejsložitější v rámci této tvorby. Protože je to možná i blbost. Těžko říct. Text se dá za hospodářská poezie. Stačilo by, že? Možná.
jenom ten název. Text vznikl v pravdobářských okolností, nicméně primárně je formován do experimentu takového slamového baletu. To znamená něco jako jiného, takový valčíkový rytmus. Text je lehce inspirován tvorbou Davida Vávry a jeho básní. Zjistil jsem, že když chcete někoho vykrást, tak je skvělé říct, že jste si inspirovali. Hospodářská poezie primárně sdílí s divákem emoci brodění se přes zarostlé řepkové pole. Nevím, jestli to někdy absolvovali, je to velmi specifický stav mysli a situace. Tento text se jakýmsi seriálním obloukem k tomu dostat. To je jedno, to Ježíšmarja, to jako stejně prostě uvidíte. Tím textem bych se s vámi rád rozloučil. Ano, hospodářská poezie. Jmenuje se to tak prostě, protože to obsahuje všechny aspekty národního, téměř všechny aspekty národního hospodářství a polnohospodářství, lesního hospodářství a hospodářství chovu exotických zvířat. Hospodářská poezie. Děkuju, že jste tu byli. Och, česká krajina, nádherná nejiná, sluníčkem sluněná, sluneček sluně má, zvířátka jsou němá, půjdeme s náladou, zahradou, faunatou, se mámou, se tátou, divák a Anatol pojemou narrativou za zmrzlinou vdál. Napřed jen maličko, jak svítí sluníčko, zmrzlina odtéká, zprvu jen na trenkách, obtéká člověka po holkách, holenkách a potom zmrzlina, ta cukerná špína, odtéká k tuleňům. Tuleni nelení, se píšou hlášení, zřízenec scepení, scepení jak lenin, návštěvu vyhodí, vstupenky nevrátí, zahradou loučení, tuleni spokojení, z košťátky sanují, bazenku zhrojení. Och, česká krajino, zpět k tobě utíkám, podlézt ti básničkou, solidní kravinou, jsi mojí otčinou, jsi mojí maminou s ašepokou. Karvinou prochodí, chci si tě prošmejdit, šlapat a zlustrovat má zlatá zemičko. Vždyť stejné meníčko v každičké hospůdce, v každé vsi, v oháze, výletník upřímný dotěrný, bych se nejde žebrách stán. Příško však zaškrundá, šenkýři lakotní skývu ti nepustí, šenkýři skurvení, žaloudku soužení, žaloudek nesprosté, žaloudek roběte, ale co s obědem, co my s ním provedem, kde sousta nakradem, i pouhý suchárek byl by gastrodiadem. Osůvko spořivá, neboj se ničeho, pilně jen roztáčej mentální kolíska, ať nápad odkopeš, nápad se odkrývá. Kde poživatelná skýva je zaplesáš, vydej se do lesu, žrasa se namlsat, sníst i to, co chce sát, jezevca například, vytáhni se schlých klad, to nejlíp na jaře, v létě však v opaře, v lahem či ve výhni, proměň se v houbaře. Houbař je sympaťák, nejí kladěz v přírodě, co v košík nevměstná, to nechá v pohodě dále žet v kapradí. Pařezi například zkoušeli vyvyklat, že liničky vyšťourat, košíček nekrvá, košíček nestačil, ho vykostrouhal. Spluzený mužiček, nesnáší košíček sproutění, pletený, hází jej o stěny stromnaté květeny. Lesíky jej vytáčí, hle stopy popláči, radši by jinačím způsobem posvačil, než bloumat po houbách, mužíček koševrach. Sloubá s ním dohouští, z ruky jej nepouští, se trvačností letí s košíkem v keř. Dost už ran solení, omluvy prosení, s košíkem smíření, koš ořub slídíče dostává s pardonem dárkový košíček. A teď chlap stoicky se dvěma kosicky brodí se dál hvozdem nad zmíní pod drozdem rozsvětlým dnem. Enemže! Z hovozdu ven hrůza jen, perspektiva děsivá, indika sativa, ať hulíš, co hulíš, oči jak tykvice, jak pumlíč vykulíš. Z čertova osiva, kam se jen podíváš, řepka se rozlila. Žlutého pletiva, jak fleků odpěva na vrchu přediva, co v krejpě zafluslé stolečky odívá. Jako s tím ubrusem, leží hnus za hnusem, když z hůry posedu zdří houbař samotář, zdří monokultury, náš houbař samotář, jen sedí do háje, u lesa okraje, olejka všudeční. Mikolo, trosečník z posledních sil bere si své dva košičky. Sveře postí v očích, posedu se skočí. Košíků polipky, naděje kolípky i s vlastností letu zoufalé slípky za pomocí šipky se do řepky vmátoří.
s porostem bojuje, ach i o ouje, rve se neboduje, v ten lid zápasí, co by dal za klasy, řepka jak klobásy tuhá a mastná a srdéčko zazvrací. Holinky zaprasí, čekavé holinky přeci vyperou maminky, když řepku přepere. Košičky potratil, zbyla jen rybička, malinká kudlička, dřív nástroj zápasu, teď vodlá dolička. Houbař už netroufá, naději vydoufat, v ornici hrobeček prosí si vyhloubit, navrch dát hříbeček, vytrousit a nech být. Co to však, Ježíšku, noří se z remíšku, jak přímku kokainu, združení volajnu, stárečko se žvíká plechových kombajnů. Kombajny neboj se, kombajn je hrdina, ten umí všechno, sát, lhostejná dřevina, vepř nebo konina, co cestu protíná, stráví a se žvíká, z balíku klíne, pak vytlačí balíka. Balíka s řepkou jak balíka s blatouchem, sílení lepkou nebo s živým kolouchem, se syslem s hrabošem chtěli by kámoše, bude to houbař, že? Kombajn má v balíku, houbař je v balíku, k valníku daleko zdrápaný má dekolt, kombajn odjíždí, den už se zhasíná, houbař jen potají, tiši se proklíná, že i když domovská, přesto tak zločinná, pro oči svačina, jest česká krajina. Anketní otázka, myslíte, že s houbařstvím na dnešní době ještě smysl začínat? Dámy a pánové, děkuji, krásný, dobrý večer. Já jsem někde tady nechal tašku a zároveň nevím, jestli to je úplně jako legální, ale kdyby náhodou, tak mám to v knížkách třeba, kdy jako úplně náhodou jsem si zapomněl prostě v tašce. Trapas. Já bych se s vámi rozloučil textem... Mohu tam být polonahý? Určitě. Jako ta horní půlka samozřejmě. Já bych se s vámi rád rozloučil takovým krátkým, kompaktním, tříminutovým textem, který je jakousi polemikou, nebo polemikou, má popisovat lidskost symbolu velmi zjednodušeně a zároveň tento text musí být skutečně prezentován tak, jak jsem naznačil, že bude prezentován. Nese název křížem a je to takový opět monologický text, rád to říkám na Velikonoce. Takže děkuji, kýžený nebo žádaný přídavek křížem. Hodinkové to blbý, já se volám, ale... No ale když nic jinýho, tak je aspoň odsuď hezký výhled. Po všech koutech téhle zpropadený země. A co vy tam dole, slyšíte mě? Však proto jste dnes přišli, proto jste dnes tady, sledovat mý poslední života eskapády. A možná právě proto kříž jsem si sem přitáhl, tak jak vydlabaná dýně nečum, protože mi chtěje z pracek vážně není kečup. Když v každý ruce díra jako lžíce, na co asi myslíš, náušnice? Když v každý prostřečený okupaný kolík, kurva, kdybys věděl, jak to bolí! A jakže se mě to stalo, můj ty světe, teď ty možná zakryjte uši mladším dětem, když už berete je sebou na popravy. A že ten strida z kříže ze zhora je zdravý. Bohužel nás, přátelé, napadlo založit si diskuzní kroužek. Soustředění apoštoly rozhodli se mě předsedou si zvolit. A po vzoru kluků z Krišna harem v myšlenkách pouštíme se do lumpáren. Můj taky život neprobíhá úplně kroci, když si nikdy nepoznal vlastního otce. Ale celý to vlastně mělo dost nekonfliktní náplň. Já bych si vůbec nemyslel, že bych kvůli tomu někdy skápl. Hlavně pokora, soucit a láska k bližním. A teď tady roztažený jak křižník. A přitom stačí, aby si Římar podal ruku Spartou židů. A uvidíš, všechno bude v klidu a bej toho, když už někdo napráší. Správně, dívám se tvojím směrem, Jidáši. Je vážně odporná, zrada, hrustná a zprostá, kolik se na to dostal. Ale no samozřejmě, obracej se k Kristu, ale obrať se na mě, jak na aktivistu. Demonstruju, píšu blogy, ale všechno marný, tak sakra budu do synagogy. No nebo směrárny. Juda bez korupce, heren, rovný sociální systém. Budíš, než Ježíši Kriste.
Jo, jasně! A ještě mě podpor v pichem v pase, já to všechno dělám zadarmo. A ve svým volným čase, pač já normálně pracuju, jsem povoláním tesař. A teď přikovaný k dvěma pošnám, paradox volající na nebesa. A že jsem někde vyzvával, že jsem všech židů král, no je tedy snad někdo do jiné putice nepřebral? A ještě bát se o svou počestnost, až mě překryje půdní profil. Pak to se tyhle zemi běžně dělá, že se z hrobu kradou těla. A zopakuju to ještě jednou, kdyby to nikdo nepochopil. V rámci další strofy určitě mezi váma krouží aspoň jeden nekrofil. A já už veselější nebudu, radši domů jděte. Taky bych šel k mámě, k ženě, k dětem. A doufám, že až jednou tohle někdo bude vyprávět, tak to nesplete a nechá mě spát v mým kamenném rově. Páč, já chtěl jsem být fakt dobrý, ale vždy především člověk a ne nějaká fetiš, jak proč meláky blizna. Ty to každým rohu mají s křížem podobizna, zkuste to zapamatovat, je to tak těžký se v tom vyznat. Hejte, já jsem aspoň rád, že jsem si za života užil háro. Můžu vás někoho stáhnout cigáro? Jo, počkej, ale teď cítím, že tam dole je vlastně vůle. Čili možná, kdybych párkrát otočil se do vrtule, jo, super, a protože se z toho nevykroutím, tak se tady mějte, žrouti. Děkuji vám, dostanete! Děkuji. Tak se zpívat, zpívat. Děkuji za pozvání, hodně zdarů. Vyzvěďte si voličské průkazy!